Jsem tam dobře vidět? Čau tu ľudia, dneska vám poviem 10 faktov o chlebe s maslom, ktoré ste možno nevedeli. Vedeli ste, že chleba s maslom spadne vždycky namazanou stranou dolu? Druhý fakt. Vedeli ste, že keď chleba... Čo to je? Čau, vedela si, že nám... Zrovna to čtu, seberou nám sociální sítě. To je katastrofa. Co budeme robiť? A podívejme, kdo si vzpomněl na starého kamaráda. Nic jsme se neviděli od třetí třídy. Sorry, že jsme se s tvou nebavili. Věděl jsi, že lidé, kteří nemají kamaráda, jsou v průměru inteligentnější? Co vás sem přivádí? Zrušili nám naše sociální sítě. Slyšel jsem. Čekal jsem, že přijdete. No a my teď vůbec nevíme, co dělat o prázdninách. Tak dobře, něco vám ukážu. Dlouhou dobu pozoruju ostatní děti, čím se baví, abych se jim zalíbil. Dlouhou dobu vedli sociální sítě, ale teď, když jsou ze hry, situace se mění. Co to je? Volnočasové aktivity s nejvyšším koeficientem oblíbenosti podle rozložení v populaci. Prostě to zkuste! Myslíš si, že už to je hotový? Tak to zkus. Věděla jsi, že díky za jedlo stravuje lidské tělo pečkrát rychlejší? Ale toto není TikTok, to musíš normálně zpívat, nestačilo na tvá radosta. Raz, dva, raz, dva, tři. A se já vůbec nevím, kde jsme. Tak si to zumni. Kde to jsme? Věděla jsi, že v troch z pětích případů nemá cenu před vlkem utěkat. Máš to obratné. Aha. Věděla jsi, že v 83% riek žijí aligátory? Fakt? Aligátor! Já! Vy v tom teda plavete. Normální už hold asi nikdy nebudete. Co s váma? Zbývá nám poslední možnost. Jsem tam dobře vidět. Viděla jsi, že ten klobouk si měla v minulém záběre na hlavě? Julčo, odlož ten telefon. Teďka jdeme natáčet. Tak, klapka. Scéna 6, záběr 3, po druhé. A... Akce. Miracles, since you came along, you sex a thing.